den napadení Ukrajiny Ruskem, tak pražské zastupitelstvo rozhodlo, že Praha a všechny městské firmy budou pomáhat svým sesterským nebo bratrským vlastně společnostem, které jsou na Ukrajině. Прилетело жестко. О, как уебало, сука. Харьковчанам, да и вообще многим украинцам эти трамваи очень знакомы. Почти 70% трамвайного парка Украины – это трамваи чешского производства. Вот, например, эта модель, Татра Т3, уже на ходу в Харькове с 1977 года. И это все далеко не первый подарок Украине от Чехии. Jedná se o vozy, které opravdu tam znají i jako z těch sérií, i ty modifikace naše, čili neměl by to z mého pohledu být problém. Je samozřejmě možné, že kolegům budou chybět nějaké díly, tak si budou muset vypomoci rozebráním asi těch tramvají, které už tam jsou a které třeba utrpěly při bombardování Saltivského depa.